Néha a legnehezebb döntés az, amikor az ember sorsot változtat. Még akkor is, ha minden ösztönünk másfelé húz. Elizabeth a Morgan könyvtárában állt, és nézte a kandallóban égő tüzet, melynek tükörképe visszacsillant a szemében. Eszébe jutott a nap, amikor elhagyta a családi házat, a csendre, ami a nagybirtokra lépéskor körülvette. Samuel megígérte, megvédi a családját, de az ára maga Elizabeth volt. Eszébe jutott a szülei arca, ahogy a régi családi ékszert a kezébe adták. Egy drága emléket, ami a sorsát pecsételte meg. Megígérem, hogy megóvom a családodat. Cserébe te nekem adod magad. Samuel hangja visszhangzott a hideg szobában. A tűz ropogása elnyomta a kinti szél zaját, de nem tudta elnyomni Elizabeth kétségeit. Feláldozná a jövőjét a szeretteiért? Megérte feladni az álmokat, a reményeket, mindent, ami valaha fontos volt? Vajon mihez kezdenél, ha a sorsod árát a saját lelkeddel kell megfizetned? Nehéz visszatérni ez a történethez, de mondja el nekünk, honnan néz minket, és ha ez a történet felkeltette az érdeklődését, akkor iratkozzon fel a csatornánkra, mert holnap valami nagyon különlegeset készítettem. 1930. A dél-karolinai vidék poros útjain egy poros, régi Ford zakatolt. John, a szívós farmer, az élet és a földkerekség súlya alatt roskadozva kormányt szorította. Homlokán mély barázdák húzódtak, a nap és a gondok írták bele az idő nyomait. Az elmúlt évek aszályai és gazdasági nehézségei nem hagytak nyomot a remény szikrájának. Elizabeth a hátsó ülésen ült, 10 éves öccsét, Davidet szorosan átölelve. David nagy, ártatlan szemeivel bámulta a tájat, mit sem sejtve a felnőttek gondjairól. Elizabeth szíve fájdalommal telt el, ahogy öccsére nézett. Meg akarta védeni a világ kegyetlenségétől, de tudta, hogy hamarosan szembe kell néznie a valósággal. Martha, az anya, a férfi mellett ült, kezét az övére helyezve. Az asszony arca ráncos volt a gondtól, de a szemeiben még ott élt a szeretet lángja. Minden rendben lesz, John, mondta halkan, hangjában reményt sugallva. Valahogy megoldjuk. John keserűen elmosolyodott. Hogyan, Martha? Már mindent eladtunk, amit lehetett. A bank fenyeget. Samuel Morgan pedig csak várja, hogy lecsaphasson. Samuel Morgan. A név Elizabeth szívében fájdalmasan visszhangzott. A környék legnagyobb földbirtokosa volt, kíméletlen üzletember hírében állt, aki nem riadt vissza semmitől, hogy megszerezze, amit akar. Az ő árnyéka betült a családjukra, és egyre sötétebb lett. Ne mondd ki a nevét, suttogta Martha. Még a falaknak is füle van. A farm, a földdarab, amit John és az ősei kemény munkával műveltek meg, a család életének központja volt. Azonban az elmúlt években csak adósságot és gondot hozott. John napjai a földeken teltek, a tűző napon dolgozva, de a termés sovány volt, az árak alacsonyak. A pénz fogytán volt, a hitelezők pedig egyre türelmetlenebbek. Elizabeth emlékezett azokra az időkre, amikor a farm még boldogságot hozott. Amikor a mezők tele voltak virágokkal, a gyümölcsfák roskadoztak a terméstől, és a család együtt nevetett a vacsoraasztalnál. Ezek az emlékek most távolinak és elérhetetlennek tűntek. A házuk egy egyszerű, de otthonos faépület, a szeretet és a család melegségét árasztotta. A falakon régi fényképek lógtak, emlékek a boldogabb időkről. Elizabeth emlékezett a nagymamájára, aki a kandalló előtt ült, és meséket mesélt a régi időkről. A nagymama már nem élt, de az emlékek vele maradtak. Elizabeth segített anyjának a házi munkában, a kertészkedésben és a főzésben. Szerette a friss kenyér illatát, a kertben termő zöldségek ízét. Tudta, hogy hamarosan minden megváltozik, de megpróbálta a lehető legjobban élvezni a pillanatot. David szeretett játszani a farmon, a patakban halászni, a fákra mászni. Elizabeth vigyázott rá, óvta a veszélyektől. Tudta, hogy Davidnek szüksége van a boldog gyerekkorra, mielőtt a világ kegyetlensége eléri őt. Egy nap, miközben a mezőn dolgoztak, John összeesett. Elizabeth és Martha kétségbeesetten rohantak hozzá, de a férfi nem mozdult. A nap perzselőn tűzött, a csend pedig szinte elviselhetetlen volt. John! John!
kiáltotta Marta, de a férfi nem válaszolt. Elizabeth szívében félelem támadt. Tudta, hogy valami szörnyűség történt. David rémülten nézte a jelenetet, nem értve, mi történik. Hordágyat készítettek, és bevitték Johnt a házba. Elizabeth a férfi mellett maradt, kezét fogva. Azt kívánta, bárcsak tudna segíteni, bárcsak meg tudná menteni az apját. Az orvos megvizsgálta Johnt, és szomorúan megrázta a fejét. A szíve gyenge, sokat dolgozott, sokat stresszelt, nem sok ideje van hátra. Márta zokogni kezdett, Elizabeth pedig könnyek között fogta apja kezét. Ne hagyjál minket, apa, suttogta. Szükségünk van rád. John gyengén elmosolyodott. Szeretlek titeket, mondta halkan. Vigyázzatok egymásra. Az éjszaka hosszú és fájdalmas volt. John állapota egyre romlott, a lélegzete nehézzé vált. Elizabeth és Márta a férfi mellett maradtak, nem hagyták el a szobát. David álomba szenderült, nem tudva, hogy talán utoljára látja az apját. Elizabeth megpróbálta elrejteni a fájdalmát, hogy ne rémítse meg a fiút. Reggel John meghalt. A csend szinte elviselhetetlen volt. Márta zokogott, Elizabeth pedig erőtlenül tartotta a férfi kezét. A fájdalom elárasztotta a szívét, nem tudta elhinni, hogy elvesztette az apját. David felébredt és a szobába jött. Mi történt? kérdezte álmosan. Elizabeth legugolt a fiúhoz és szeríden megölelte. Apa elment, mondta halkan. Már nem lesz velünk. David nem értette, mit jelent ez, de látta Elizabeth és Marta arcán a fájdalmat, és ő is sírni kezdett. A farm, ami egykor az életük központja volt, most a gyász és a fájdalom helyévé vált. Elizabeth tudta, hogy az életük soha többé nem lesz a régi. A sorsuk megpecsételődött. A temetésre sokan eljöttek a környékről. A szomszédok együtt éreztek a családdal, de Elizabeth tudta, hogy ez nem elég. A tartozások továbbra is ott vannak, és Samuel Morgan csak várja a pillanatot, hogy lecsaphasson. A temetés után Samuel Morgan megjelent a házukban. Magas és erős férfi volt. A szemeiben könyörtelenség csillogott. Elizabeth gyűlölte a pillanatot. Sajnálom a veszteséget, mondta Samuel, de a hangja nem tükrözte az együttérzést. Azonban a tartozás továbbra is fennáll. John adós maradt nekem, tudja? Márta remegő hangon válaszolt. Adjon egy kis időt, kérem, valahogy megpróbáljuk kifizetni. Samuel megrázta a fejét. Nincs idő. Tudom, hogy nincs pénzetek, de van egy ajánlatom. Elizabeth szívében rossz érzés támadt. Tudta, hogy Samuel ajánlata nem lesz vonzó. Elizabeth, mondta Samuel a lányra nézve. Ha hozzám jössz, elengedem a tartozást. Megvédem a családodat. Elizabeth döbbenten nézett a férfira. Nem tudta elhinni, amit hallott. Az élete árán mentené meg a családját, a sötétből a mélybe. Samuel ezt nem teheti meg, kiáltotta Marta. Elizabeth nem eladó. Ez az egyetlen lehetőség, válaszolta Samuel. Ha nem fogadják el, elveszítenek mindent, a házat, a földet, mindent. David sírni kezdett, megragadta Elizabeth kezét. Ne menj el, Elizabeth, könyörgött, ne hagyjál minket. Elizabeth szívében harc túlt. Tudta, hogy ha elfogadja Samuel ajánlatát, azzal feláldozza a jövőjét, de ha nemet mond, azzal a családját ítéli nyomorúságra. Adj egy kis időt, hogy meggondoljuk, mondta Elizabeth. Samuel bólintott. Holnap visszajövök, addig döntsétek el. Samuel távozott, a házban pedig a csend ismét eluralkodott. Márta zokogott, David pedig rémülten nézett Elizabethre. Elizabeth tudta, hogy nincs sok ideje. Tudta, hogy meg kell hoznia a legnehezebb döntést az életében. Döntést, ami örökre megváltoztatja a sorsukat. A családját választja, vagy az életét. Az élete alkonyára jutott, és az élet keresztútjához. A következő nap Elizabeth a mezőn sétált a távolba nézve. A naplemente vörösre festette az eget, a szél pedig lágyan fújdogált. Elizabeth tudta, hogy hamarosan búcsút kell mondania mindennek. A családjának, a farmnak, az álmoknak. Márta odament hozzá, és szeríden megölelte. Nem kell megtenned, Elizabeth, mondta halkan. Majd valahogy megoldjuk. Elizabeth megrázta a fejét. Nincs más választás, anya.
Nem hagyhatom, hogy elveszítsünk mindent. Meg kell mentenem a családot. David odaszaladt hozzájuk, és szorosan átölelte Elizabeth lábát. Kérlek, ne menj el, suttogta. Szeretlek. Elizabeth könnyek között leguggolt, és megölelte Davidet. Én is szeretlek titeket, mondta halkan. Mindig a szívemben lesztek. Másnap Samuel Morgan visszatért. Elizabeth készen állt, feláldozza magát a családjáért. Döntöttem, mondta Elizabeth a férfira nézve. Elfogadom az ajánlatát. Márta zokogni kezdett, David pedig rémülten nézett Elizabethre. Samuel elégedetten elmosolyodott. Jól döntöttél, mondta. Csomagolj össze, azonnal indulunk. Elizabeth szótlanul elindult a ház felé. Tudta, hogy ez a búcsú az élete egyik legnehezebb pillanata lesz. Búcsút vett az anyjától és Davidtől. Megígérte, hogy soha nem felejti el őket, és mindig a szívében hordozza őket. Samuel Morgan várta Elizabethet a kocsiban. Elizabeth beszállt, és a férfi elindította a motort. Ahogy elhagyták a farmot, Elizabeth hátra nézett. A házuk, ami egykor a boldogság helye volt, most a fájdalom és a veszteség szimbólumává vált. Elizabeth tudta, hogy az élete soha többé nem lesz a régi. De azt is tudta, hogy a családjáért mindent megtenne. Ez volt az ő ára a boldogságukért. A Morgan birtokra tartottak, ahol a sötétség és a titkok vártak rá. A farm távolodott, és Elizabeth szíve egyre nehezebb lett. A múlt emlékei szinte elviselhetetlen súlyként nehezettek rá. John meghal, Elizabeth pedig összetört. Samuel Morgan váratlanul megjelenik a temetésen, és emlékezteti Mártát és Elizabethet az adósságra. Brutális egyességet kínál. Elizabeth ártatlansága az adósság elengedéséért cserébe. Márta először ellenkezik, de Elizabeth úgy dönt, feláldozza magát a családja megmentéséért. David sír, és nem érti, mi történik. Elizabeth elbúcsúzik az anyjától és a testvérétől, és elmegy Samuellel. Az égen gomoly felhők tornyosultak, mintha a természet is gyászolta volna Johnt. A temetés véget ért, a gyászolók lassan oszlani kezdtek, arcukon a fájdalom tükröződött. Elizabeth fáradtan állt apja sírja mellett, a friss földillata keveredett a hervadó virágok édes szagával. Marta mellette állt, karjaival átölelve Davidet, mintha meg akarná védeni a világ minden gonoszságától. A csendet hirtelen egy autó motorjának zaja törte meg. Egy fekete, fényes autó állt meg a temető bejáratánál. Samuel Morgan szállt ki belőle, magas és impozáns alakja árnyékot vetett a gyászolókra. Elizabeth szíve összeszorult, amikor meglátta. Tudta, hogy Samuel nem véletlenül jött. Samuel lassan odasétált a családhoz, arcán kifejezéstelen arccal. Marta, Elizabeth, mondta mély hangon. Részvétem a veszteséghez. Marta nem válaszolt, csak szorosan átölelte Davidet. Elizabeth mély levegőt vett, és egyenesen Samuel szemébe nézett. Mit akarsz, Samuel? kérdezte. Már mindent elvettél tőlünk. Samuel megrázta a fejét. Nem akartam semmit elvenni. Csak azt akarom, hogy mindenki tudja, mi a valóság. Elővett egy papírt a zsebéből, és Elizabethnek nyújtotta. Itt van John adósságának elismervénye. Mint tudják, tetemes összegről van szó. Elizabeth elfogadta a papírt, és elolvasta. A számok szinte elszédítették. Nem tudta, hogy apja ennyivel tartozik Samuelnek. Tudjuk, hogy adósok vagyunk, mondta Elizabeth. De kérlek, adj egy kis időt. Megpróbáljuk valahogy kifizetni. Samuel gúnyosan elmosolyodott. Idő? Nincs idő. John meghalt, és az adósság az önökre szállt. És azt hiszem, mindannyian tudjuk, hogy nincs pénzük kifizetni. Marta kétségbe esetten nézett Samuelre. Kérlek, ne vedd el tőlünk a házunkat, könyörgött. Nincs hová mennünk. Samuel hallgatott egy pillanatig, majd megszólalt. Nos, talán van egy megoldás. Elizabeth szívében rossz előérzet támadt. Tudta, hogy Samuel ajánlata nem lesz vonzó. Elizabeth, mondta Samuel a lányra nézve. Hallottam, hogy 18 éves lettél. Gyönyörű fiatal nő vagy. Elizabeth undorral nézett Samuelre. Nem tudta elhinni, hogy ilyen aljas dolgot mond. Ha hozzám jössz, Elizabeth, folytatta Samuel, elengedem az adósságot. Megvédem a családodat. Biztosíthatom, hogy David gondtalanul nőjön fel,
és Marta soha többé ne szenvedjen hiányt. Marta felkiáltott és előrelépett, hogy védelmezze a lányát. Nem mondj ilyeneket! Elizabeth nem egy árucikk, nem adom oda neked. Samuel nem vette figyelembe Marta kifogásait. Szemét Elizabethen tartotta, hidegen és számítóan. Gondold át, Elizabeth, ez az egyetlen esélyed. Ha nem fogadod el az ajánlatomat, elveszítesz mindent. David, aki eddig csendben figyelte az eseményeket, hirtelen sírni kezdett. Átfogta Elizabeth lábát és könyörgött. Ne menj el, Elizabeth! Kérlek, ne hagyj el minket! Elizabeth szívét fájdalom hasította. Gyűlölte Samuelet. Gyűlölte a helyzetet, amibe kényszerítették. De tudta, hogy meg kell hoznia a döntést. A családja életben tartása volt a tét. Mély levegőt vett, és Samuel szemébe nézett. Belemegyek, mondta halkan. Elfogadom az ajánlatodat. Marta feljajdult és összeesett a földön. David még hangosabban kezdett sírni. Nem értette, mi történik. Samuel arca győzedelmes mosolyra húzódott. Nagyszerű, mondta Samuel. Akkor csomagolj össze, Elizabeth. Azonnal indulunk. Elizabeth szótlanul elindult a ház felé. Teste zsibbat volt, mintha nem is lenne része az egésznek. Ahogy ment, látta Marta fájdalmas arcát és David kétségbe esett tekintetét. Tudta, hogy örökre megváltoztatta az életüket. A házban Elizabeth lassan összepakolta a holmiát. Nem volt sok cucca, néhány ruha és néhány személyes tárgy. Ahogy a ruháit rendezte, eszébe jutottak a régi emlékek. Azok az idők, amikor még boldog volt, amikor még nem árnyékolta be az életét a szegénység és a félelem. Amikor végzett, visszament a temetőbe, hogy elbúcsúzzon az anyjától és a testvérétől. Marta még mindig a földön ült, David pedig mellette kuporgott. Amikor Elizabeth odaért, Marta felnézett rá, arcán könnyekkel. Nem teheted ezt, Elizabeth, mondta halkan. Nem engedem, hogy elmenj vele. Elizabeth legugolt Marta elé, és megfogta a kezét. Muszáj megtennem, anya, mondta. Nincs más választásunk. Ha nem megyek vele, elveszítünk mindent. Marta szorosan megfogta Elizabeth kezét. De mi lesz veled? Samuel egy szörnyeteg, nem tudom, mit fog veled tenni. Elizabeth megrázta a fejét. Nem számít, mi lesz velem, csak az számít, hogy ti biztonságban legyetek. Megölelte az anyját, majd Davidhez fordult. A fiú még mindig sírt, arcát könnyek borították. Elizabeth legugolt a fiú elé, és megsimogatta az arcát. Ne sírj, David, mondta szeréden. Minden rendben lesz. Én mindig a szívedben leszek. David szorosan átölelte Elizabethet. Szeretlek, Elizabeth, suttogta. Én is szeretlek titeket, válaszolta Elizabeth. Lassan elváltak. Elizabeth Samuelhez fordult, aki a kocsinál várta. Szomorúan nézett vissza az anyjára és a testvérére. Tudta, hogy talán soha többé nem látja őket. Elizabeth felemelte a fejét, és Samuelhez sétált. A férfi kinyitotta előtte az autó ajtaját. Készen állsz? kérdezte Samuel. Elizabeth bólintott, és beszállt az autóba. Samuel becsukta az ajtót, és beült a volán mögé. Az autó elindult, és lassan elhagyta a temetőt. Elizabeth hátra nézett, utoljára pillantva a családjára. Marta és David ott álltak a temető kapujában. Apró alakjukat a távolodó autó egyre kisebbnek mutatta. Elizabeth tudta, hogy az élete soha többé nem lesz a régi. A láthatár felé tartott, és nem tudta, mit hoz a jövő. Ahogy távolodtak a temetőtől, Elizabeth az ablakon bámult ki. A táj lassan változott. A mezők és a fák helyét egyre nagyobb és díszesebb házak váltották fel. Elizabeth szíve egyre nehezebb lett, ahogy közeledtek Samuel Morgan birtokához. A birtok kapuja előtt egy hatalmas kovácsolt vaskapu állt, rajta Samuel Morgan monogramjával. A kapu kinyílt, és az autó lassan behajtott a birtokra. Elizabeth elámult a látványtól. A birtok hatalmas volt, gyönyörű kertekkel, szökőkutakkal és szobrokkal. A ház egy hatalmas, kétemeletes épület volt, elegáns oszlopokkal és nagy ablakokkal. Nem hasonlított arra a szerény farmra, ahol Elizabeth felnőtt. Az autó megállt a ház előtt, Samuel pedig kiszállt.
Elizabeth követte őt, és lassan körülnézett. A ház előtt egy széles lépcső vezetett fel, melynek két oldalán virágokkal teli vázák álltak. Üdvözöllek a Morgan birtokon, Elizabeth, mondta Samuel mosolyogva. Remélem, jól fogod itt érezni magad. Elizabeth nem válaszolt, csak lassan követte Samuelet a házba. Ahogy beléptek, egy hatalmas előcsarnokba jutottak, melynek falait festmények és tükrök díszítették. A padlót fényes márvány borította, a mennyezetről pedig egy hatalmas csillár lógott. A szobában egy idősebb nő állt, elegáns ruhában. Samuelhez fordult és meghajolt. Jó napot kívánok, Mr. Morgan, mondta a nő. Én vagyok Abigail, a házvezetőnő. Abigail, bemutatom neked Elizabethet, mondta Samuel. Ő ezentúl itt fog lakni. Abigail Elizabethhez fordult és udvariasan elmosolyodott. Örülök, hogy megismerhetem, Elizabeth. Remélem, jól fogod érezni magad nálunk. Elizabeth visszafogottan bólintott. Köszönöm, mondta. Abigail, mutasd meg Elizabethnek a szobáját, mondta Samuel, és gondoskodj róla, hogy minden rendben legyen. Természetesen, Mr. Morgan, válaszolta Abigail. Elizabethhez fordult. Kérem, kövessen, Elizabeth. Elizabeth Abigail után ment, és elindultak az előcsarnokból egy hosszú folyosóra. A folyosó falain is festmények lógtak, és mindenütt elegáns bútorok álltak. Elizabeth úgy érezte, mintha egy múzeumban lenne. Végül Abigail megállt egy ajtó előtt, és kinyitotta. Ez lesz a szobád, Elizabeth, mondta. Remélem, tetszeni fog. Elizabeth belépett a szobába, és lassan körülnézett. A szoba nagy és kényelmes volt. Egy nagy ággyal, egy íróasztallal és egy szekrénnyel. A falakat pasztelszínekre festették, és a szoba ablakából gyönyörű kilátás nyílt a kertre. Ez gyönyörű, mondta Elizabeth halkan. Örülök, hogy tetszik, válaszolta Abigail. Ha bármire szükséged van, csak szólj. Abigail elhagyta a szobát, Elizabeth pedig egyedül maradt. Az ablakhoz ment és kinézett a kertre. A nap lenyugvóban volt, az ég pedig vörös és narancssárga színekben pompázott. Elizabeth mély levegőt vett, és megpróbált megnyugodni. Tudta, hogy az élete mostantól teljesen megváltozik. Samuel Morgan birtokán volt, és nem tudta, mit hoz a jövő. Elizabeth stála v honosné místnosti, která měla být jejím novým domovem, a cítila se nesmírně ztracená. Hedvábný župan, který Abigail nabídla, jí hřál, ale nemohl zahnat chlad, který prostupoval až do morku kostí. Podívala se na sebe do zrcadla a téměř nepoznala tu mladou ženu s vyděšenýma očima. Byla to ona, Elizabeth, která před pár hodinami opustila svou rodinu, aby je zachránila před skázou. Zdálo se to jako zlý sen. Otočila se a pohlédla na obrovskou postel s nebesy, která stála uprostřed pokoje. Byla to postel pro královnu, ne pro prostou dívku z farmy. Jak by mohla usnout v takovém přepichu, když její matka a David spali v chladném, starém domě? Jak by mohla usnout, když věděla, že Samuel Morgan má nad ní moc? Přistoupila k oknu a zadívala se na zahradu, která se rozprostírala pod ní. Byla to zahrada jako z pohádky, plná květin, stromů a fontán. Ale pro Elizabeth to byla jen krásná klec. Byla uvězněná v tomto přepichovém domě, vzdálená od všeho, co milovala. S povzdechem se otočila a začala prozkoumávat pokoj. Otevřela dveře obrovské šatny a zhlédla řady nádherných šatů, bot a doplňků. Všechno bylo nové a drahé, ale Elizabeth si nic z toho nemohla užít. Věděla, že tyto věci nejsou pro ní, ale pro Samuelovy potřeby. Byla jen loutkou v jeho hře. Přešla k psacímu stolu a prohlédla si papíry, pera a inkoust, které na něm ležely. Vzala do ruky pero a zkusila napsat dopis své matce. Ale co by jí mohla napsat? Jak by jí mohla vysvětlit, že se obětovala pro ní a Davida? Jak by jí mohla říct, že je šťastná, když ve skutečnosti umírala bolestí? Slova se jí zasekávala v krku a slzy jí začaly stékat po tváři. Zalila ji vlna stesku po domově. Vzpomněla si na vůni čerstvě upečeného chleba, na smích Davida, na teplo matčina obětí. Vzpomněla si na tvrdou práci na farmě, na jednoduché, ale šťastné chvíle. Vzpomněla si na svého otce Johna a na jeho silné ruce, které ji držely v bezpečí. Už nikdy nic z toho nezažije. Odložila pero a svalila se na židli.
Slzy stékaly po tváři. Cítila se tak sama a opuštěná. Nikdo jí nemohl pomoct. Nikdo jí nerozuměl. Byla odsouzena k životu v samotě a utrpení. Náhle zaslechla tiché zaklepání na dveře. Vylekala se a rychle si utřela slzy. Dále, řekla chraplavým hlasem. Do pokoje vstoupila Abigail, držíc v rukou stříbrný podnos. Dobrý večer, Elizabeth, řekla tichým hlasem. Přinesla jsem ti večeři. Doufám, že máš hlad. Elizabeth se podívala na podnos a spatřila lahodné jídlo. Pečené kuře, brambory a zeleninu. Vůně jí připomněla domov a v hrdle se jí vytvořila velká boule. Nemám hlad, děkuji, řekla. Abigail se na ně starostlivě podívala. Musíš jíst, Elizabeth, potřebuješ sílu. Elizabeth zavrtěla hlavou. Nechci nic jíst, chci jen jít domů. Abigail položila podnos na stůl a přistoupila k Elizabeth. Položila jí ruku na rameno a řekla. Vím, že je ti těžko, Elizabeth, ale musíš být silná. Pro svou rodinu. Elizabeth se na Abigail podívala se slzami v očích. Jak to víš? Zeptala se. Abigail se smutně usmála. Viděla jsem to už tolikrát. Dívky, které přišly do tohoto domu s velkými nadějemi, ale skončily zlomené a zničené. Elizabeth ucukla. Myslíš, že se mi stane to samé? Abigail zaváhala, než odpověděla. To záleží na tobě, Elizabeth. Musíš bojovat. Musíš si udržet svou duši. Elizabeth se zamračila. Jak mám bojovat? Jsem jen bezmocná dívka. Abigail se usmála. Nejsi bezmocná, Elizabeth. Máš v sobě sílu, o které ani nevíš. Musíš ji jen najít. Elizabeth se na Abigail podívala s nadějí v očích. Možná měla pravdu. Možná v sobě měla sílu bojovat. Možná dokázala přežít v tomto strašném domě. Děkuji, Abigail, řekla Elizabeth. Děkuji ti za tvá slova. Abigail se usmála. Jsem tu pro tebe, Elizabeth. Kdykoliv mě budeš potřebovat. Abigail se otočila a odešla z pokoje. Elizabeth zůstala sama, s novou nadějí v srdci. Možná to nebude tak strašné, jak si myslela. Možná dokáže přežít a dokonce i najít štěstí v tomto nečekaném životě. S tímto novým odhodláním přistoupila ke stolu a začala jíst večeři. Jídlo bylo chutné a dodalo jí sílu. Po večeři se rozhodla prozkoumat dům. Chtěla vědět, kam se dostala, co se skrývá za těmito zdmi. Otevřela dveře pokoje a vykoukla na chodbu. Byla prázdná a tichá. Elizabeth se opatrně vydala vpřed, snažila se nedělat hluk. Procházela dlouhými chodbami, obdivovala drahé obrazy a sochy. Všude vládla atmosféra přepichu a bohatství, ale také chladu a odtažitosti. Dostala se až k obrovskému schodišti, které vedlo do horního patra. Váhala, než se rozhodla vystoupat nahoru. Co když ji někdo uvidí? Co když se Samuel rozlobí? Ale zvědavost byla silnější než strach. Elizabeth se potichu vydala po schodech nahoru. Horní patro bylo stejně honosné jako to spodní, ale zdálo se ještě prázdnější a tišší. Elizabeth procházela chodbami, nahlížela do prázdných pokojů. Všechno bylo pečlivě uklizené, ale nikde nebyl žádný život. Dostala se až k obrovským dvoukřídlým dveřím. Byla to jediná místnost, do které se dosud nepodívala. Elizabeth se na chvíli zastavila a přemýšlela, jestli má otevřít. Co když tam Samuel bude? Ale zvědavost opět zvítězila nad strachem. Elizabeth se opatrně dotkla kliky a pomalu otevřela dveře. Místnost byla tmavá a chladná. Elizabeth nahmatala vypínač a rozsvítila světlo. Když se rozhlédla po místnosti, zalekla se. Byla to pracovna. Stěny byly pokryté policemi s knihami, na stole ležely papíry a mapy. Ale na rozdíl od zbytku domu, který byl sterilní a dokonalý, tato místnost působila nepořádně a chaoticky. Byla plná osobních věcí, které vyzařovaly Samuelovu individualitu. Byl to Samuel, kterého dosud nepoznala. Přistoupila ke stolu a začala si prohlížet papíry. Byly to staré dokumenty, smlouvy a účty. Elizabeth nerozuměla většině z nich, ale něco ji zaujalo. Zdálo se, že Samuel má finanční problémy. V tu chvíli uslyšela za sebou kroky.
Rychle se otočila a spatřila Samuela, který stál ve dveřích. Jeho tvář byla tmavá a hrozivá. Co tady děláš? Zeptal se Samuel hněvivým hlasem. Elizabeth se zalekla a ustoupila o krok zpět. Já jsem jen prozkoumávala dům, koktala. Samuel k ní přistoupil a chytil ji za ruku. Nemáš co dělat v mé pracovně, řekl. Tato místnost je jen pro mě, rozumíš? Elizabeth se pokusila vymanit z jeho sevření, ale Samuel ji držel pevně. Pusť mě, řekla. Samuel se ušklíbl. Proč bych tě měl pouštět? Jsi teď moje. Můžu s tebou dělat, co chci. Elizabeth se bála, ale snažila se nedat to najevo. Nejsem tvoje, řekla. Jsem jen tady, abych zachránila svou rodinu. Samuel se zasmál. Myslíš si, že ti věřím? Jsi tady, protože jsi chtěla bohatství a moc, stejně jako všechny ostatní ženy. Elizabeth se urazila. Nejsem jako ostatní ženy, řekla. Já chci jen zpátky domů. Samuel ji pustil a udělal krok zpět. Zadíval se na ně s překvapením v očích. Takže chceš jít domů? Zeptal se. Elizabeth přikývla. Ano. Chci se vrátit ke své rodině. Chci žít svůj vlastní život. Samuel se na chvíli zamyslel. Pak se otočil a odešel z pracovny. Jdi do své pokoje, řekl. A už se nikdy neopovažuj vstoupit do mé pracovny bez mého svolení. Elizabeth poslušně odešla z pracovny a vrátila se do svého pokoje. Byla otřesena tím, co se stalo. Samuel byl jiný, než si myslela. Byl temnější a nebezpečnější. Elizabeth věděla, že musí být opatrná. Musí se chránit před jeho hněvem. Zalezla do postele a zavřela oči. Snažila se usnout, ale nemohla. Pořád se jí vracel Samuelův hněvivý pohled a jeho slova. Co to znamená, že ji chce nechat jít domů? Měla si myslet, že se jí to jen zdálo? A co finanční problémy, které objevila? Elizabeth věděla, že se v tom domě skrývá mnoho tajemství a že musí najít způsob, jak je odhalit. Musí zjistit, kdo Samuel Morgan doopravdy je. Ale jak se toho má dosáhnout, když se jí zdá, že je v pasti, bez možnosti úniku? A co Abigail, ta tichá služebná, která se zdála, že zná víc, než říká? Elizabeth usnula s hlavou plnou otázek a nejistotou v srdci. Elizabeth v Samuelově pracovně našla staré knihy a dokumenty. Snaží se pochopit Samuelovu minulost a motivace. Samuel ji překvapí v pracovně. Je rozlobený, že narušila jeho soukromí. Dojde k prvnímu konfliktu. Elizabeth se mu statečně postaví. Samuel je překvapen její odvahou a poprvé v ní vidí něco víc než jen oběť. Vzduch v pracovně zhoustl, naplněný Samuelovým hněvem a Elizabetyným strachem. Cítila, jak jí buší srdce. Krev jí proudila v žilách jako rozbouřená řeka. Pohlédla na Samuela, jehož tvář byla znetvořená vztekem a poprvé v něm zahlédla něco temného, nebezpečného. Bylo to jako pohled do hluboké propasti, do místa, kde vládla jen bolest a utrpení. Jak se opovažuješ, vyštěkl Samuel. Jeho hlas zněl jako praskání biče. Jak se opovažuješ vniknout do mého soukromí? Myslíš si, že ti patří všechno, co je v tomto domě? Elizabeth sebrala veškerou svou odvahu a vzpřímeně se postavila. Ne, nemyslím si to, odpověděla pevným hlasem. Jen jsem chtěla pochopit, kdo jsi. Proč jsi takový, jaký jsi? Samuel se ušklíbl a přistoupil k ní blíž. Co tě na mě tak zajímá? Myslíš si, že mě dokážeš změnit? Že mě dokážeš zachránit? Elizabeth zavrtěla hlavou. Nemyslím si nic, jen se snažím přežít. Snažím se pochopit, co se děje. Samuel se zastavil těsně před ní a sklonil se, aby se jí podíval do očí. Jeho dech jí hřál tvář. Chceš přežít? To je všechno, na čem ti záleží? Elizabeth přikývla. Ano. Chci se vrátit ke své rodině. Chci se vrátit ke svému životu. Samuel se zasmál. Byl to tvrdý, bezútěšný smích, který se odrážel od zdí pracovny. Tvůj život skončil, Elizabeth. Odteď jsi součástí mého světa. A v mém světě platí moje pravidla. Elizabeth se nechtěla nechat zastrašit. Věděla, že musí bojovat, pokud chce přežít. Nejsem tvůj majetek, Samuel, řekla. Nemůžeš mi říkat, co mám dělat.
Samuel ji chytil za ruku a pevně ji stiskl. Ale mohu, odpověděl. Mám moc nad tvou rodinou. Mám moc nad tvým životem. Můžeš si vybrat, jestli budeš spolupracovat nebo budeš trpět. Elizabeth se snažila vymanit z jeho sevření, ale Samuel byl silnější. Cítila, jak jí prsty brní bolestí. Neublížíš jim, řekla. Slibil si, že je ochráníš. Samuel ji pustil a udělal krok zpět. V jeho očích se zračil chladný kalkul. Máš pravdu. Dal jsem ti slib. Ale sliby se dají porušit, Elizabeth. Záleží na tobě, jestli ho dodržím. Elizabeth se ho bála, ale věděla, že se nesmí nechat zlomit. Musí se mu postavit, pokud chce ochránit svou rodinu. Co ode mě chceš? Zeptala se. Samuel se usmál. Byl to chladný, vypočítavý úsměv, který ji děsil. Chci, abys mě poslouchala. Chci, abys dělala, co ti řeknu. Chci, abys byla moje. Elizabeth sebrala veškerou svou odvahu a vzpřímeně se postavila. Nikdy nebudu tvoje, řekla. Raději zemřu. Samuel se zasmál. Smrt není řešení, Elizabeth. Smrt je konec. A já chci, abys trpěla. Chci, abys každý den litovala svého rozhodnutí. Elizabeth se nechtěla nechat zastrašit. Věděla, že se nesmí vzdát. Musí bojovat, dokud bude mít sílu. Nebojím se tě, řekla. Nemůžeš mě zlomit. Samuel se k ní přiblížil a sklonil se, aby jí zašeptal do ucha. Ale mohu, řekl. Brzy uvidíš, Elizabeth. Brzy uvidíš, jak moc se mýlíš. Potom se Samuel otočil a odešel z pracovny. Elizabeth zůstala sama, otřesena tím, co se stalo. Věděla, že se ocitla v nebezpečí. Samuel byl mocný a nebezpečný a ona se mu musela postavit sama. Přesto v ní začalo klíčit něco nového. Zvědavost. Zvláštní, ale zdálo se, že Samuel, kterého viděla v jeho pracovně, se lišil od toho chladného a odměřeného muže, kterého dosud znala. Ty staré knihy, chaoticky naskládané dokumenty, mapa Evropy z křížky na místech bitev z první světové války, všechno to svědčilo o bouřlivé minulosti. Co se v ní skrývalo? A proč se tolik bál, že to Elizabeth odhalí? Zhluboka se nadechla a rozhodla se, že se nevzdá. Bude bojovat. Pro svou rodinu, pro svou svobodu. A možná, jen možná se jí podaří pochopit Samuela Morgana a najít způsob, jak ho porazit. Pomalu se otočila zpět ke stolu a začala si prohlížet dokumenty. Většina z nich byla nudná a nesrozumitelná, ale jeden papír ji zaujal. Byla to smlouva o půjčce, kterou Samuel uzavřel před několika lety. Částka byla obrovská a termín splatnosti se blížil. Pokud Samuel půjčku nesplatí, hrozí mu bankrot. Elizabeth si uvědomila, že to je jeho slabé místo. Samuel se bál ztráty svého majetku. Bál se, že ztratí svou moc. A to jí dávalo určitou výhodu. Vložila smlouvu do kapsy a rozhodla se vrátit do svého pokoje. Potřebovala si odpočinout a promyslet svůj další krok. Cestou zpět do svého pokoje potkala Abigail. Služebná se na ní smutně usmála. Jsi v pořádku, Elizabeth? Zeptala se. Slyšela jsem hluk z pracovny. Elizabeth přikývla. Ano, jsem v pořádku, jen jsme se trochu pohádali. Abigail se zamračila. Mr. Morgan umí být někdy krutý, ale vím, že ve svém srdci má i dobro. Elizabeth se na ní překvapeně podívala. Myslíš si to? Zeptala se. Abigail přikývla. Ano, viděla jsem ho trpět. Viděla jsem ho bojovat sám se sebou. Elizabeth si nebyla jistá, co si má o tom myslet. Možná měla Abigail pravdu. Možná se v Samuelově srdci skrývalo i něco dobrého. Ale zatím to nemohla vidět. Děkuji, Abigail, řekla Elizabeth. Děkuji ti za tvá slova. Abigail se usmála. Kdykoliv mě budeš potřebovat, Elizabeth, jsem to pro tebe. Elizabeth odešla do svého pokoje a zavřela dveře. Zalezla do postele a zavřela oči. Byla vyčerpaná, ale nemohla usnout. Její mysl byla plná myšlenek a pocitů. Bála se Samuela, ale zároveň byla zvědavá. Chtěla ho pochopit. Chtěla zjistit, co se skrývá za jeho krutostí. A věděla, že musí bojovat, pokud chce ochránit sebe a svou rodinu.
Usnula až nad ránem, s hlavou plnou otázek a nejistot, ale s novým odhodláním v srdci. Elizabeth našla v Samuelově pracovně starou fotografii mladé ženy. Abigail jí prozradí, že to byla Samuelova sestra, která zemřela při tragické nehodě. Elizabeth začíná chápat Samuelovu uzavřenost a bolest. Snaží se mu nabídnout útěchu, ale Samuel ji odmítá. Začne se o něj starat, i když se k ní chová chladně. Šedlo svíčky mihotavě tančilo na stěnách Elizabetyna pokoje. Kreslilo fantastické obrazce na hedvábný tapetu. Nemohla spát. Samuelovi hněvivé výkřiky, ozvě na jeho tváře znetvořené vztekem, ty obrazy jí nedovolily klidně spočinout. Rozhodla se prozkoumat záhadu, která obestírala Samuelovu minulost, a narazila na něco, co ji hluboce zasáhlo. Tu starou smlouvu o půjčce schovala do kapsy, ale v mysli jí rezonovala jiná věc. Chlad, prázdnota, kterou viděla v Samuelových očích. To nebyla jen krutost, to byla bolest. Oblékla si župan a vyklouzla z pokoje. Chodby byly ponořené do tmy, jen občasné svícny vrhaly stříbrné světlo. Elizabeth se tiše plížila, dokud nedorazila k Samuelově pracovně. Dveře byly pootevřené a zevnitř se linulo tlumené světlo. Srdce jí bušilo, ale zvědavost byla silnější než strach. Opatrně nahlédla do pokoje. Samuel seděl za stolem, jeho tvář osvětlená plamenem svíčky. V ruce držel něco malého, stříbrného. Elizabeth si přiblížila pohled a s úžasem zjistila, že je to fotografie. Potichu vstoupila do pokoje a přistoupila k Samuelovi. Ten si ji nevšiml, byl zahloubaný do sebe. Elizabeth se podívala na fotografii a zalapala po dechu. Byla na ní mladá žena, snad o pár let starší než Elizabeth. Měla tmavé vlasy a pronikavé modré oči, které vyzařovaly radost a život. Usmívala se a v jejím úsměvu bylo něco povědomého. Elizabeth měla pocit, že tu ženu zná, i když ji nikdy v životě neviděla. Samuel si všiml její přítomnosti až po chvíli. Zvedl hlavu a překvapeně se na ní podíval. Co tady děláš? Zeptal se. Elizabeth ukázala na fotografii. Kdo je to? Zeptala se. Samuel se zamračil a rychle schoval fotografii do zásuvky stolu. To není tvoje starost, řekl. Elizabeth se nedala odbít. Prosím, řekni mi to, řekla. Chci to vědět. Samuel se na ní chvíli díval, pak si povzdechl. To je moje sestra, řekl. Jmenovala se Abigail. Elizabeth zalapala po dechu. Tvoje sestra? Nikdy si se o ní nezmínil. Samuel se smutně usmál. Nerád o ní mluvím, řekl. Zemřela, když mi bylo 25. Elizabeth cítila, jak jí v srdci roste soucit. Jak zemřela? Zeptala se. Samuel zaváhal, pak promluvil. Byla to nehoda, řekl. Jela na koni a spadla. Urazila si vaz. Elizabeth na něj soucitně pohlédla. To je mi líto, řekla. Muselo to být strašné. Samuel přikývl. Bylo, řekl. Byla to nejlepší osoba, kterou jsem znal. Byla chytrá, laskavá a plná života. Její smrt mě změnila. Elizabeth konečně začala chápat Samuelovu uzavřenost a bolest. Ztráta sestry ho hluboce zasáhla a on se s tím nikdy nedokázal vyrovnat. Proto jsi takový? Zeptala se. Proto jsi tak chladný a odtažitý? Samuel přikývl. Asi ano, řekl. Nechci, aby mi někdo ublížil, proto se držím od lidí dál. Elizabeth se k němu přiblížila a položila mu ruku na rameno. Nemusíš se bát, řekla. Neublížím ti. Samuel se na ní podíval překvapeným pohledem. Jak to můžeš vědět? Zeptal se. Elizabeth se usmála. Protože tě chápu, řekla. Vím, jaké to je ztratit někoho blízkého. Samuel se zamračil. Ty nemůžeš vědět, jaké to je, řekl. Nikdy si nezažil to, co já. Elizabeth zavrtěla hlavou. To se mýlíš, řekla. Ztratila jsem otce. Viděla jsem, jak má matka trpí. Vím, jaké to je, když se ti zhroutí celý svět. Samuel se na ní chvíli díval, pak sklopil zrak. Promiň, řekl. Nechtěl jsem tě urazit. Elizabeth mu stiskla ruku. To je v pořádku, řekla. Jen chci, abys věděl, že nejsi sám.
Můžeš se mi svěřit, budu tě poslouchat. Samuel se na ní znovu podíval a v jeho očích bylo něco nového. Naděje. Myslíš to vážně? Zeptal se. Elizabeth přikývla. Ano, řekla. Chci ti pomoct. Samuel se usmál. Byl to slabý úsměv, ale Elizabeth věděla, že je upřímný. Děkuji, řekl. To pro mě hodně znamená. V té chvíli se dveře otevřely a do pokoje vstoupila Abigail. Byla překvapená, když uviděla Elizabeth a Samuela spolu. Promiňte, jestli ruším, řekla. Jen jsem chtěla vědět, jestli něco nepotřebujete. Samuel zavrtěl hlavou. Ne, nic nepotřebujeme, řekl. Můžeš jít spát. Abigail se na ně podezřívavě podívala, pak se uklonila a odešla. Elizabeth cítila, jak jí v srdci roste neklid. Co si asi Abigail myslí? Tuší, že se mezi ní a Samuelem něco děje? Samuel si povzdechl a vstal ze židle. Myslím, že bychom měli jít spát, řekl. Už je pozdě. Elizabeth přikývla a následovala ho z pokoje. Cestou do svého pokoje přemýšlela o tom, co se právě stalo. Podařilo se jí prolomit Samuelovu zeď? Podařilo se jí dostat se k jeho srdci? Zalezla do postele a zavřela oči. Byla unavená, ale nemohla spát. V hlavě se jí honily myšlenky. Cítila soucit se Samuelem, ale zároveň se ho bála. Věděla, že je nebezpečný a že se nesmí nechat oklamat jeho laskavostí. Ráno se probudila s pocitem neklidu. Vstala a oblékla si jednoduché šaty. Rozhodla se, že se půjde projít do zahrady. Chtěla si vyčistit hlavu a promyslet si svůj další krok. Když vyšla z domu, ucítila svěží vzduch a vůni květin. Zahrada byla plná života. Ptáci zpívali a včely bzučely kolem květů. Elizabeth se posadila na lavičku a zadívala se na krásu kolem sebe. Přemýšlela o Samuelovi a o jeho sestře. Cítila se mu blíž, ale zároveň věděla, že je mezi nimi propast, kterou nemůže překonat. Byl to muž plný protikladů, krutý a laskavý, chladný a vášnivý. Elizabeth se bála, že se v něm ztratí, že ji pohltí jeho temnota. Zahlédla Abigail, jak se blíží po cestičce. Služebná měla v rukou nůžky a koš a sbírala květiny. Elizabeth se rozhodla, že se s ní promluví. Dobré ráno, Abigail, řekla. Abigail se na ní usmála. Dobré ráno, Elizabeth, řekla. Užíváš si zahradu? Elizabeth přikývla. Je nádherná, řekla. Miluju květiny. Abigail položila koš na zem a posadila se vedle Elizabeth na lavičku. Já taky, řekla. Květiny jsou jako lidé. Každá je jiná, každá má svou krásu. Elizabeth se na ní zvědavě podívala. To je hezky řečeno, řekla. Jak dlouho už tady pracuješ? Abigail zaváhala, pak promluvila. Už 10 let, řekla. Nastoupila jsem sem krátce po smrti Abigail. Elizabeth zalapala po dechu. Znala jsi ji? Zeptala se. Abigail přikývla. Ano, řekla. Byla to úžasná žena. Laskavá, štědrá a plná života. Všichni ji milovali. Elizabeth cítila, jak jí v srdci roste soucit se Samuelem. Ztratit takovou ženu muselo být strašné. Jaký byl Samuel, když zemřela? Zeptala se. Abigail si povzdechla. Byl zlomený, řekla. Ztratil chuť do života. Uzavřel se do sebe a nikoho k sobě nepouštěl. Elizabeth se zamračila. Myslíš si, že se někdy změní? Zeptala se. Abigail se usmála. Věřím tomu, řekla. Věřím, že v něm ještě je to dobro, které v něm bylo kdysi. Jen ho musí někdo probudit. Elizabeth se na ně zadívala s nadějí v očích. Možná měla Abigail pravdu. Možná se jí podaří probudit Samuela z jeho temnoty. Musí se snažit. Musí ho zkusit pochopit. A možná, jen možná, se jim podaří najít společnou cestu. Abigail, řekla, máš pravdu. Musím mu pomoct. Abigail se usmála. Jsem si jistá, že to dokážeš, řekla. Máš v sobě sílu, Elizabeth, jen ji musíš najít. Elizabeth začala pracovat v zahradě a starala se o růže. Samuel ji sledoval, jak pracuje, a začal se k ní chovat méně odměřeně. Elizabeth mu vyprávěla o své rodině a o svém životě na farmě. Samuel se jí svěřoval se svými obavami o budoucnost. Mezi nimi se začalo vytvářet pouto.
Země voněla vlhkostí a životem. Elizabeth s úlevou vtlačila rýč do půdy pod sazenicí růže. Odjakživa jí práce na poli přinášela klid. Hrála si s hlínou ještě dřív, než se naučila číst. A pěstování rostlin bylo víc než jen práce. Byl to způsob, jak navázat spojení se světem kolem sebe. Zahrada Samuela Morgana byla obrovská, mnohem rozsáhlejší než jakýkoliv kousek země, jaký kdy viděla. Ale i tak se pustila do práce s tichým odhodláním. Potřebovala dělat něco užitečného. Potřebovala se cítit užitečná. Když se ohnula, aby urovnala hlínu kolem kořenů, zaslechla za sebou kroky. Stuhla, ale pak se uvolnila, když si uvědomila, kdo to bude. Samuel ji už několik dní sledoval, jak pracuje v zahradě. Nevěděla, co si o tom má myslet. Zpočátku to vnímala jako kontrolu, ale postupně se jí zdálo, že v jeho očích vidí spíš zvědavost než podezřívavost. Potřebuje s něčím pomoct? Zeptal se Samuel. Jeho hlas byl tišší, než jaký kdy Elizabeth slyšela. Zvedla se a otřela si špinavé ruce do sukně. Ne, děkuju, odpověděla. Zvládnu to. Samuel se na ní chvíli díval, pak si povzdechl a sklonil se, aby jí pomohl. Aspoň ti přidržím ten keř, řekl. Elizabeth se na něj překvapeně podívala, ale nic neřekla. Společně zasadili růži. Máš to v ruce, poznamenal Samuel, když sledoval její práci. Vypadá to, že víš, co děláš. Naučila jsem se to na farmě, odpověděla. Vždycky jsem pomáhala s pěstováním zeleniny a ovoce. Na farmě, zopakoval Samuel. Řekni mi o ní. Elizabeth se chvíli rozmýšlela, pak se dala do vyprávění. Popsala mu svůj dům, pole, lesy, louku. Mluvila o tvrdé práci, ale i o radosti, kterou jí práce přinášela. Mluvila o své matce a o Davidovi a o tom, jak moc jí chybí. Samuel ji poslouchal bez přerušování s pohledem upřeným na její tvář. Elizabeth si všimla, že se jeho rysy změkčily a že v jeho očích je něco, co tam předtím neviděla. Muselo to být těžké, řekl Samuel, když skončila. Nechat to všechno za sebou. Elizabeth přikývla. Bylo, odpověděla, ale neměla jsem na vybranou. Samuel se zamračil. Je mi líto, že si musela udělat takové rozhodnutí, řekl. Elizabeth se na něj překvapeně podívala. Nečekala, že od něj uslyší taková slova. Děkuju, řekla. Několik minut stáli v tichosti, pak se Samuel otočil a podíval se na zahradu. Je to tu krásné, řekl. Ale vždycky mi tu něco chybělo. Co? Zeptala se Elizabeth. Život, odpověděl Samuel. Tato zahrada byla vždycky jen na okrasu. Nikdy v ní nebyl skutečný život. Elizabeth pochopila, co tím myslí. Zahrada byla dokonalá, ale sterilní. Chyběla jí přirozenost, spontaneity. Chybělo jí to, co dělalo život životem. Myslím, že to můžeme změnit, řekla Elizabeth. Samuel se na ní překvapeně podíval. Jak? Zeptal se. Můžeme do zahrady zasadit zeleninu a ovoce, odpověděla Elizabeth. Můžeme sem přivést zvířata. Můžeme sem přivést život. Samuel se usmál. To je skvělý nápad, řekl. Myslím, že by se Abigail líbil. Elizabeth stuhla, když uslyšela jméno Samuelovy sestry. Abigail? Zeptala se. Samuel přikývl. Milovala květiny, řekl. Vždycky říkala, že zahrada je duší domu. Elizabeth si povzdechla. Je mi líto, že už tu není, řekla. Samuel se zamračil. Mně taky, odpověděl. Několik minut stáli v tichosti, pak se Elizabeth rozhodla změnit téma. Co budeme pěstovat? Zeptala se. Samuel se zamyslel. Co bys chtěla pěstovat ty? Zeptal se. Elizabeth se usmála. Můžeme zasadit rajčata, okurky, papriky, řekla. Můžeme zasadit jahody, maliny, borůvky. Můžeme zasadit všechno, co nám chutná. Samuel se zasmál. Dobře, řekl. Tak to uděláme. Zasadíme všechno, co nám chutná. Začali plánovat, co kde zasadí. Elizabeth navrhovala, Samuel souhlasil. Zdálo se, že se oba baví. Když se vraceli do domu, Samuel se zastavil a podíval se na Elizabeth. Děkuju, řekl. Za co? Zeptala se Elizabeth.
Za to, že jsi mi ukázala nový pohled na svět, odpověděl Samuel. Elizabeth se usmála. Nemáš za co děkovat, řekla. Ráda ti pomůžu. Několik následujících dní pracovali v zahradě společně. Elizabeth se starala o květiny, Samuel jí pomáhal se zeleninou. Povídali si, smáli se a učili se jeden od druhého. Elizabeth si všimla, že se Samuel mění. Stal se laskavějším, usměvavějším a otevřenějším. Zdálo se, že je šťastný, a to jí těšilo. Jednoho večera, když seděli na terase a sledovali západ slunce, se Samuel otočil k Elizabeth a řekl: Chci ti něco říct. Elizabeth stuhla. Věděla, že to přijde. Věděla, že si s ní Samuel chce promluvit o jejich vztahu. Poslouchám, řekla. Samuel se zhluboka nadechl a promluvil. Vím, že jsi tu kvůli své rodině, řekl. Vím, že jsi se obětovala, aby si zachránila, a já ti za to děkuju. Elizabeth se zamračila. Co tím chceš říct? Zeptala se. Samuel se jí podíval do očí. Chci říct, že tě nechci držet v zajetí, řekl. Chci, abys byla svobodná. Chci, abys byla šťastná. Elizabeth zalapala po dechu. Nečekala, že to uslyší. Nečekala, že jí Samuel dá svobodu. Opravdu? Zeptala se. Samuel přikývl. Opravdu, řekl. Chci, abys věděla, že si tě vážím a že ti nechci ublížit. Elizabeth cítila, jak se jí do očí hrnou slzy. Děkuju, řekla. Děkuju ti za všechno. Samuel se usmál. Nemáš za co děkovat, řekl. Zasloužíš si to. Chvíli se na sebe dívali v tichosti. Pak se Samuel natáhl a pohladil Elizabeth po tváři. Jsi krásná, řekl. A jsi silná. Jsem rád, že jsem tě poznal. Elizabeth cítila, jak se jí rozbušilo srdce. Věděla, že se do Samuela zamilovává. A věděla, že to je špatné. Musím jít, řekla. Rychle vstala a odešla do svého pokoje. Zavřela dveře a opřela se o ně zády. Cítila se zmatená a vyplašená. Věděla, že se musí držet od Samuela dál. Věděla, že nemůže dovolit, aby se mezi nimi něco stalo, protože by to mohlo zničit všechno. Na terase seděla stará prasklá váza, kdysi plná květů, teď už prázdná a zaprášená. Symbol všeho, co Elizabeth na tomto místě obklopovalo. Krásy a zmaru zároveň. Elizabeth objevila dopisy, které dokazují, že Samuelův majetek je v krizi. Zjistí, že Samuel se bál bankrotu a že ji využil, aby získal čas. Cítí se zrazena a využita. Samuel se jí snaží vysvětlit, že nechtěl, aby se stala obětí, ale Elizabeth mu nevěří. Dojde k velké hádce. Elizabeth se rozhodne utéct. Ráno se probudila s hořkou chutí v ústech. Cítila se, jako by spala jen pár minut a únavou jí víčka těžkla. Pomalu se posadila na postel a rozhlédla se po pokoji. Sluneční paprsky pronikaly skrze závěsy a malovaly na hedvábnou tapetu zlaté obrazce. Ještě včera by jí pohled na ten přepich uklidnil, ale dnes jí připadal jako výsměch. Vzpomněla si na Samuelova slova, na jeho vyznání, na jeho doteky. Všechno se zdálo jako lež. Vstala a automaticky přešla k oknu. Zahrada se probouzela k životu. Ptáci vesele štěbetali a včely bzučely kolem květů. Elizabeth si vybavila, jak se v ní společně se Samuelem starali o růže, jak se smáli a povídali si. Vzpomněla si na jeho slova o životě, o budoucnosti. A teď věděla, že to všechno byla jen přetvářka, hra, která měla zakrýt jeho skutečné záměry. Rozhodla se, že se půjde projít. Potřebovala se nadýchat čerstvého vzduchu, vyčistit si hlavu a promyslet si svůj další krok. Oblékla si jednoduché šaty a tiše se vytratila z pokoje. Na chodbě nepotkala nikoho, dům byl tichý a ospalý. Elizabeth se s úlevou nadechla a zamířila ke schodišti. V kuchyni už voněla káva a čerstvé pečivo. Elizabeth si vzpomněla, že ještě nesnídala, ale neměla chuť k jídlu. Potřebovala se soustředit na to, co je důležité. Dobré ráno, Elizabeth, ozval se za ní tichý hlas. Elizabeth se otočila a spatřila Abigail. Služebná stála u stolu a připravovala snídani. V jejich očích se zračil starostlivý pohled. Dobré ráno, Abigail, odpověděla Elizabeth. Co děláš?
Připravuji snídani pro mistra Morgana, řekla Abigail. Chtěla jsem se zeptat, jestli ti něco nechystám. Elizabeth zavrtěla hlavou. Ne, děkuju, řekla. Nemám chuť k jídlu. Abigail se zamračila. Nechceš se trápit, Elizabeth, řekla. Musíš jíst, abys měla sílu. Elizabeth si povzdechla. Nemám sílu, Abigail, řekla. Všechno je to lež. Abigail se na ní překvapeně podívala. Co tím myslíš? Zeptala se. Elizabeth se rozhodla, že se Abigail svěří. Věděla, že jí může věřit. Včera jsem Samuelově pracovně našla nějaké dopisy, řekla. Dopisy od věřitelů. Samuel je v krizi. Hrozí mu bankrot. Abigail zalapala po dechu. To není možné, řekla. Mistr Morgan je bohatý. To si jen myslíme, odpověděla Elizabeth. Samuel mě využil, aby získal čas. Potřeboval, abych mu pomohla udržet jeho majetek. Abigail se zděšeně zatvářila. To nemůže být pravda, řekla. Mistr Morgan by nikdy nic takového neudělal. Elizabeth se smutně usmála. Ty ho neznáš, Abigail, řekla. Samuel je schopen všeho. Je to bezcitný a vypočítavý muž. Abigail zavrtěla hlavou. Nechci ti věřit, řekla. Ale vím, že nelžeš. Vidím to v tvých očích. Elizabeth položila Abigail ruku na rameno. Musíš mi věřit, Abigail, řekla. Samuel nás všechny podvedl. Musíme se bránit. Abigail se zamyslela, pak přikývla. Dobře, řekla. Věřím ti. Co mám dělat? Elizabeth se usmála. Potřebuju tvoji pomoc, řekla. Musíme najít způsob, jak se odtud dostat. Společně se pustili do plánování útěku. Věděli, že to nebude jednoduché, ale nechtěli se vzdát. Chtěli se osvobodit od Samuela Morgana a začít nový život. Když skončili, Elizabeth se rozloučila s Abigail a zamířila do zahrady. Potřebovala si promluvit se Samuelem, konfrontovat ho s jeho lžemi. Věděla, že to bude těžké, ale nechtěla se bát. Musela se mu postavit, jinak by ji navždy ovládal. V zahradě našla Samuela, jak se stará o růže. Jeho tvář byla klidná a usměvavá, jako by se nic nestalo. Elizabeth ucítila, jak se v ní vaří hněv. Samuele, řekla pevným hlasem. Samuel se otočil a překvapeně se na ní podíval. Elizabeth, řekl, co tady děláš? Elizabeth se k němu přiblížila a zastavila se těsně před ním. Vím, co jsi udělal, řekla. Vím o tvých problémech, o tvých lžích. Samuel se zamračil. O čem to mluvíš? Zeptal se. Elizabeth vytáhla z kapsy dopisy od věřitelů a hodila je Samuelovi do tváře. Tady máš, řekla. Přečti si to, všechno je tam napsané. Samuel zděšeně sebral dopisy ze země a začal je číst. Elizabeth sledovala jeho tvář, jak se postupně mění v hněvivou masku. Kde jsi to vzala? Zeptal se Samuel hrozivým hlasem. To není důležité, odpověděla Elizabeth. Důležité je, že vím pravdu. Vím, že jsi mě využil, aby se získal čas, že jsi mi lhal. Samuel hodil dopisy na zem a přistoupil k Elizabeth. Chytil ji za paži a pevně ji stiskl. Poslouchej mě, Elizabeth, řekl. Nechtěl jsem, aby se ti něco stalo. Chtěl jsem jen zachránit svou rodinu. Elizabeth se pokusila vymanit z jeho sevření, ale Samuel ji držel pevně. Neříkej mi rodina, řekla. Nemáš žádnou rodinu. Jen lžeš a manipuluješ s lidmi. Samuel se rozhuřil. Mlč, vykřikl. Nechci tě slyšet. Elizabeth se nebála. Věděla, že musí stát za svým. Pravda tě bolí, Samuele, řekla. Proto se bojíš. Samuel ji pustil a udělal krok zpět. V jeho očích se zračil zoufalý pohled. Není to tak, jak si myslíš, řekl. Chtěl jsem ti to vysvětlit. Už nechci nic slyšet, odpověděla Elizabeth. Chci jen odejít. Chci se vrátit ke své rodině. Samuel zavrtěl hlavou. Nemůžeš odejít, řekl. Jsi moje žena. Elizabeth se zasmála. Nikdy nebudu tvoje žena, řekla. Raději umřu, než bych s tebou zůstala. Samuel se rozzuřil.
Popadl Elizabeth za ramena a zatřásl s ní. Jak se opovažuješ, křičel. Já ti ukážu, kdo tu vládne. Elizabeth ucítila, jak jí v očích vyhrkly slzy. Bála se Samuela, ale nechtěla se nechat zlomit. Věděla, že musí bojovat. V tom okamžiku se za nimi ozval ostrý zvuk. Samuel se otočil a spatřil Abigail, jak stojí u vchodu do zahrady a míří na něj pistolí. Nechybí Samuele, řekla Abigail pevným hlasem. Nebo střelím. Samuel se zděšeně podíval na Abigail. Co to děláš, Abigail? Zeptal se. Zbláznila si se. Ne, Samuele, odpověděla Abigail. Jen dělám to, co je správné. Nemůžeš jí ubližovat. Je to dobrá žena. Samuel zavrtěl hlavou. Musíš se uklidnit, Abigail, řekl. Já to s ní vyřeším v klidu. Ne, Samuele, odpověděla Abigail. Musíš ji nechat odejít. Musíš jí dát svobodu. Samuel zaváhal, pak zavrtěl hlavou. Nemůžu to udělat, řekl. Miluju ji. Elizabeth se zděsila Samuelových slov. Nevěřila mu. Věděla, že lže. Nelži mi, Samuele, řekla. Nemiluješ mě. Jsi jen posedlý mnou. Samuel se na ní smutně podíval. Máš pravdu, řekl. Jsem posedlý tebou, ale to neznamená, že tě nemiluju. Elizabeth zavrtěla hlavou. Už nechci nic slyšet, řekla. Chci jen odejít. Pusť mě. Samuel se vzdál a pustil Elizabeth z rukou. Dobře, řekl. Pustím tě, ale prosím tě, zůstaň. Elizabeth se na něj opovržlivě podívala. Nikdy, řekla. Otočila se a rozběhla se pryč. Běžela tak rychle, jak jen mohla. Chtěla se dostat co nejdál od Samuela Morgana a jeho lží. Za sebou slyšela Samuelův zoufalý křik. Elizabeth, počkej, prosím. Elizabeth se nezastavila. Běžela dál, dokud se nedostala k bráně. Tam se otočila a naposledy se podívala na Samuelův dům. Pak se otočila a odešla. Věděla, že se už nikdy nevrátí. Kapsu šatů jí tížil starý papír. Smlouva, která Samuela spoutávala. Paradoxně zjištění, co se skrylo pod jeho dokonale vybudovanou fasádou, ji osvobodilo. Přemýšlela, co s papírem udělá. Elizabeth se vracela domů. Stála na prašné cestě, zírala na známou siluetu domu v dálce a srdce jí bušilo jako splašené. Bylo to zvláštní, ten pocit. Svoboda a úzkost, smíchané dohromady jako olej a voda. Utekla od Samuela, utekla od přepichu a lží, ale za jakou cenu? Co jí čekalo doma? Jak se bude vysvětlovat matce a Davidovi? Zhluboka se nadechla a vykročila. Cesta se zdála nekonečná. Každým krokem se vracela ke svým kořenům, ke svému starému životu. Ale byl to ještě její život? Byla ještě ta Elizabeth, která kdysi s láskou obdělávala pole a sněla o budoucnosti? Nebo ji Samuel navždy změnil? Když dorazila k domu, zastavila se. Dům vypadal přesně tak, jak si ho pamatovala. Starý, omšelý, ale plný vzpomínek. V oknech se svítilo, což znamenalo, že jsou matka a David vzhůru. S napětím zaklepala na dveře. Ozvalo se tiché kroky a pak se dveře otevřely. V nich stála Marta. Její tvář se rozjasnila, když spatřila Elizabeth. Elizabeth, vykřikla a vtáhla ji do pevného obětí. Bože, jsi v pořádku. Co se stalo? Proč se vrátila? Elizabeth cítila, jak jí slzy stékají po tváři. Mami, zašeptala. Tolik mi chybělas. Marta ji pustila a starostlivě si ji prohlédla. Pojď dál, řekla a vtáhla ji do domu. David bude mít radost. David seděl u stolu a četl si knihu. Když spatřil Elizabeth, vyskočil a běžel k ní. Elizabeth, vykřikl a skočil jí do náruče. Elizabeth ho pevně objala. Davide, řekla. Tolik jsem tě postrádala. Sedli si ke stolu a Marta jim uvařila čaj. Elizabeth jim vyprávěla o tom, co se stalo. Vyprávěla jim o Samuelovi, o jeho lžích, o jeho finančních problémech. Vyprávěla jim o dopisech, které našla a o tom, jak se rozhodla utéct. Marta a Davidy poslouchali s napětím a hrůzou. Když skončila, Marta k ní přistoupila a objala ji. Je mi to líto, Elizabeth, řekla.
Je mi líto, že jsi si musela projít tímhle peklem, ale jsem ráda, že jsi zpátky. David se k ním přidal do obětí. My taky, Elizabeth, řekl. My tě máme rádi. Elizabeth cítila, jak se jí v srdci rozlévá teplo. Byla doma, byla se svou rodinou a to bylo všechno, na čem záleželo. Ale i přesto si nemohla pomoct a v koutku duše cítila neklid. Měla Samuelovi říct o té smlouvě? Měla ho nechat krachovat a ztratit všechno? Nebo mu měla pomoct? Věděla, že musí udělat správné rozhodnutí. Ale co bylo správné? Noc byla dlouhá a bezesná. Elizabeth se převalovala v posteli, přemýšlela o Samuelovi a o jeho osudu. Vzpomněla si na jeho slova, na jeho vyznání. Vzpomněla si na jeho doteky, na jeho polibky. A i se přes všechno, co udělal, si nemohla pomoct a v jejím srdci stále hořela malá jiskra. Byla to láska? Nebo jen soucit? Nebo snad touha po životě, který jí Samuel sliboval? Ráno se probudila s těžkou hlavou a ještě těžším srdcem. Věděla, že musí něco udělat. Nemohla jen sedět a čekat, až se Samuelův život zhroutí. Musela se rozhodnout. Oblékla se a zamířila ven. Potřebovala se projít po poli, nadýchat se čerstvého vzduchu a promyslet si svůj další krok. Slunce svítilo, ptáci zpívali a vítr jí čechral vlasy. Elizabeth kráčela po poli, sledovala zemi pod nohama. Vzpomněla si na svého otce Johna a na jeho slova o tvrdé práci a poctivosti. Vzpomněla si na jeho lásku k půdě, na jeho oddanost rodině. A v tu chvíli se rozhodla. Vrátila se do domu a řekla matce a Davidovi o svém rozhodnutí. Chci se vrátit k Samuelovi, řekla. Marta se zděšeně podívala. Cože? Zbláznila ses. Potom všem, co ti udělal. Elizabeth zavrtěla hlavou. Já vím, mami, řekla. Ale nemůžu jinak. Musím mu pomoct. I když si to nezaslouží. David se k ní přiblížil a chytil ji za ruku. Proč to chceš udělat, Elizabeth? Zeptal se. Proč se chceš vrátit k někomu, kdo ti ublížil? Elizabeth se usmála. Protože vím, že i v něm je dobro, řekla. Vím, že se dá změnit a chci mu dát šanci. Marta si povzdechla. Nechápu tě, Elizabeth, řekla. Ale vím, že máš dobré srdce. Takže ti věřím. Ať už se rozhodneš jakkoliv, budu tě podporovat. Elizabeth ji objala. Děkuju, mami, řekla. To pro mě hodně znamená. Rozhodla se, že navštíví Johnův hrob. Potřebovala se mu svěřit se svými pochybnostmi, poprosit ho o radu. Cestou se zastavila u starého dubu, pod kterým si jako malá hrávala. Vzpomněla si na tolik krásných chvil, které tu prožila. Vzpomněla si na otcův smích, na jeho silné ruce, které jí zdvihaly do výšky. Slza jí stekla po tváři. Jak moc jí chyběl. Když dorazila ke hřbitovu, setmělo se. Hroby se tyčily do noci jako němé svědky dávných událostí. Elizabeth našla Johnův hrob a poklekla před něj. Ahoj, tati, zašeptala. Tolik mi chybíš. Potřebuju tvoji radu. Nevím, co mám dělat. Chci pomoct Samuelovi, ale bojím se. Bojím se, že udělám špatné rozhodnutí. Zavdala oči a modlila se. Prosila otce, aby jí dal sílu a odvahu. Po chvíli otevřela oči a zhluboka se nadechla. Cítila se klidnější, silnější. Věděla, co má dělat. Vrátila se do domu a napsala Samuelovi dopis. Vysvětlila mu, že se vrací a že mu chce pomoct. Řekla mu, že mu věří a že věří v jeho dobrotu. Poté dopis zapečetila a nechala ho na stole. Rozloučila se s matkou a Davidem a vydala se na cestu. Cesta k Samuelovu domu se zdála nekonečná. Elizabeth si uvědomila, že to, zda ji Samuel vůbec přijme, je ve hvězdách. Ale doufala, že ho její odhodlání přesvědčí. Když dorazila k bráně, zastavila se. Srdce jí bušilo jako splašené. Zavřela oči a zhluboka se nadechla. A pak otevřela oči a s odhodláním vykročila vpřed. Bylo rozhodnuto. Stála opět před známou bránou a v mysli se jí vynořily Samuelovy výhrušky a chladné chování. Byla silnější než kdy dřív. Udělala to pro něj. Znovu se rozhodla pro Samuela. Elizabeth belépet a Samuel birtokára. Bizonitalanul, felve, telereméněl. Keze ökölbe szorult, ahogy közeledett a házhoz.
A kert most kihaltabbnak, kevesbe hívogatónak tűnt, mint korábban. Az a békés nyugalom, ami rabulejtette, most fenyegető csendé változott. A bejárati ajtó nyitva állt. Elizabeth tétovázott, de belépett. A hall üres és néma volt. A csillár gyéren világította meg a teret. Samuel? Szólalt meg halkan. Hangja elhalt a csendben. Elindult a dolgozószoba felé. Emlékezett arra, hogy Samuel ott szokott lenni, amikor magányosnak érezte magát. Ahogy közeledett, furcsa hangokat hallott, fájdalmas nyögéseket és zokogásokat. A dolgozószoba ajtaja tárva nyitva volt. Elizabeth belépett, és elborzadt. Samuel az íróasztal mögött ült, egy üveg viszkit szorongatva. A szemei vörösek voltak a sírástól, a haja ziláltan át. Az asztalon egy pisztoly hevert. Elizabeth szívét jeges rémület fogta el. Samuel! Kiáltotta és odarohant hozzá. Mit csinálsz? Samuel felnézett rá, de nem látszott felismerni. A tekintete üveges és távolba révedő volt. El kell menned, mondta halkan. Nem akarlak bántani. Elizabeth megragadta a kezét. Nem fogok elmenni, mondta. Segíteni akarok. Samuel megrázta a fejét. Senki sem segíthet rajtam, mondta. Túl késő. Megpróbálta kivenni a kezét Elizabeth kezéből, de a lány erősen fogta. Nem adom fel, mondta Elizabeth. Szeretlek. Samuel felnevetett, de a nevetése fájdalmas és keserű volt. Szeretsz? Mondta. Ne hazudj nekem. Tudom, hogy gyűlölsz. Nem gyűlöllek, mondta Elizabeth. Sajnálom, ami történt. Sajnálom, hogy megbántottalak. Megbántottál, mondta Samuel. Én bántottalak meg téged. Tönkretettem az életedet. Ez nem számít, mondta Elizabeth. Fontos az, ami most van. Fontos, hogy együtt legyünk. Samuel könnyekben tört ki. Nem érdemlem meg a szeretetedet, mondta. Én egy szörnyeteg vagyok. Elizabeth átölelte. Nem vagy szörnyeteg, mondta. Te is csak egy ember vagy. Csak elvesztél. Samuel szorosan átölelte Elizabethet, és sírni kezdett a vállán. Elizabeth simogatta a hátát, és próbálta megnyugtatni. Minden rendben lesz, mondta. Együtt megoldjuk. Samuel elhúzódott tőle, és a szemébe nézett. Tényleg azt hiszed? Mondta. Elizabeth bólintott. Tudom, mondta. Hiszek benned. Samuel elmosolyodott, de a mosolya szomorú volt. Nem akarok meghalni, mondta. De nem tudom, hogyan tovább. Nem fogsz meghalni, mondta Elizabeth. Élni fogsz. Együtt érünk. Óvatosan elvette a pisztolyt Samuel kezéből, és letette az asztalra. Samuel nem ellenkezett. Mihez fogunk kezdeni? Kérdezte Samuel. Együtt kitaláljuk, válaszolta Elizabeth. Mindent végig gondolunk. De most pihenj. Fogta Samuel arcát a két kezébe. A könnyek gyöngyöztek az arcán. Szeretlek, Samuel, mondta. Nagyon szeretlek. Samuel a homlokához érintette az övét. Én is szeretlek, Elizabeth, suttogta. Elizabeth átölelte újra, és hosszan, gyöngéden megcsókolta. Érezte, hogy Samuel visszacsókolja. A csókjuk tele volt fájdalommal, reménnyel és szeretettel. Hosszú percek teltek el így, majd Elizabeth óvatosan elhúzódott. Gyere, mondta. Feküdj le. Samuel engedelmeskedett neki. Elizabeth a karjába vezette és lefektette a kanapéra. Letakarta egy takaróval és leült mellé. Samuel a szemébe nézett. Köszönöm, mondta. Nincs mit, válaszolta Elizabeth. Nem érdemled meg ezt, folytatta Samuel. Nem érdemled meg, hogy velem légy. Ez az én döntésem, mondta Elizabeth. És én szeretnék veled lenni. Fogta a kezét és szorosan megfogta. Kérlek, ne hagyj el, kérte Samuel. Soha nem foglak elhagyni, mondta Elizabeth. Éjszaka lett. Elizabeth Samuel mellett maradt. Énekelte neki a régi népdalokat, amelyeket az édesanyjától tanult. Samuel lassan megnyugodott és elaludt. Elizabeth nézte, ahogy alszik. Az arca békés volt, a szemei becsukva. Már nem látszott rajta a fájdalom és a kétségbeesés. Elizabeth azt kívánta, bár csak meg tudná gyógyítani Samuel sebe. Elizabeth nézte Samuelet aludni. Az arca békés volt, a szemei becsukva. Már nem látszott rajta a fájdalom és a kétségbeesés.
Elizabeth azt kívánta, bár csak meg tudná gyógyítani Samuel sebeit. Tudta, hogy nem lesz könnyű, de nem adta fel. Tudta, hogy Samuelben van valami jó, és meg akarta találni. Óvatosan felállt, és elindult a dolgozószobából. Szüksége volt egy kis levegőre, szüksége volt egy kis időre, hogy átgondolja a dolgokat. Kilépett a házból, és a kert felé vette az irányt. A nap már felkelt, és a kert fényárban úszott. A virágok gyönyörűen pompáztak, a madarak csicseregtek. Elizabeth leült egy padra, és a kertet kezdte kémlelni. Samuel gazdagsága ellenére is itt az ősz már átvette az uralmat. A levelek sárgultak, hullottak. A rózsák egyre kevesebb virágot hoztak. Ahogy a kert, ő is megváltozik majd. Elizabeth azon gondolkodott, mit tegyen. Tudta, hogy Samuel pénzügyi problémákkal küzd, de nem tudta, hogyan segíthetne rajta. Azt sem tudta, hogy Samuel elfogadná-e a segítségét. Eszébe jutott a szerződés, amit a dolgozószobában talált. Megmutathatná Samuelnek, hogy tud a problémáiról, és felajánlhatná a segítségét. De mi van, ha Samuel dühös lesz? Mi van, ha azt hiszi, hogy át akarja verni? Érezte, hogy hirtelen nem lát tisztán. A feje fáj, a szíve majd megszakad. Annyi kérdése van, de egy válasza sincs. Elhatározta, hogy Abigailhez fordul. Tudta, hogy a házvezetőnő ismeri Samuelet, és talán tud tanácsot adni. Visszament a házba, és megkereste Abigailt. A konyhában találta, ahol éppen reggelit készítette. Jó reggelt, Elizabeth, köszönt Abigail. Jó reggelt, Abigail, felelt Elizabeth. Van egy kis időd? Abigail bólintott. Persze, mi történt? Elizabeth elmesélte Abigailnek mindazt, amit a dolgozószobában talált. Elmondta a szerződést, a pisztolyt, Samuel kétségbeesését. Abigail döbbenten hallgatta. Nem tudtam, mondta végül. Nem tudtam, hogy Mr. Morgan ilyen nehéz helyzetben van. Én sem, felelte Elizabeth. Ezért vagyok itt, segíteni akarok rajta. Tudsz nekem valami tanácsot adni? Abigail gondolkodóba esett. Mr. Morgan egy büszke ember, mondta végül. Nehezen fogad el segítséget. Tudom, felelte Elizabeth. De nem adhatom fel, szeretem őt. Akkor légy vele őszinte, tanácsolta Abigail. Mondd el neki, hogy tudod, mi történik, és ajánd fel a segítségedet, de ne erőltesd. Elizabeth bólintott. Köszönöm, Abigail, mondta. Sokat segítettél. Bármikor, felelt Abigail. Elizabeth visszament a dolgozószobába, és elővette a szerződést. Azt tervezte, hogy elmondja Samuelnek a dolgot, ahogy Abigail javasolta, de amikor visszatért a szobába, Samuel ébren volt, és az ablak előtt állt. Elizabeth, mondta a háta felé nézve. Én nem érdemlem meg, hogy te szeress engem. Elizabeth meghökkent. Miről beszélsz? kérdezte. Amit mondok, válaszolta Samuel. Én egy rossz ember vagyok, egy szörnyeteg, tele hibával. Meg kellett volna halnom. Elizabeth odafutott Samuelhez, és megfogta a kezét. Ne mondj ilyet, mondta. Tévedsz. De a szíved mélyén tudod, hogy igazam van, válaszolta Samuel. Sajnálom, hogy elcsesztem az életed. Elizabeth megfogta Samuel arcát a két kezébe, hogy Samuel kénytelen legyen ránézni. Nézz ide, mondta. Én magam döntöttem úgy, hogy itt maradok veled. Nehezen érted meg? Samuel megrázta a fejét, Elizabeth azonban nem hagyta, hogy elhúzza a fejét. Én szeretlek, mondta. Ezt soha ne felejtsd el. Samuel csak nézett rá. És én is szeretlek, suttogta Elizabeth. Téged. Ekkor Samuel összeesett a karjaiban. Elizabeth leengedte a földre, de mielőtt bármit is tehetett volna, Samuel megfogta a kezét. Ne haragudj rám, suttogta. Nem akartalak bántani. Tudom, mondta Elizabeth. Nem haragszom. Samuel elmosolyodott, és elaludt. Elizabeth napokig vigyázott Samuelre. Nem hagyta el az ágyat, gondoskodott róla, hogy egyen, és inni adjon neki. Samuel lassan javult, de még mindig gyenge és elkeseredett volt. Elizabeth tudta, hogy meg kell tennie valamit, ha segíteni akar Samuelnek. Fogta a szerződést, és Samuelhez ment. Samuel, mondta, tudok a pénzügyi problémáidról. Samuel összerándult. Honnan tudsz róla? kérdezte. Nem számít, felelte Elizabeth.
Én segíteni akarok. Samuel felnevetett. Te? Hogyan? kérdezte. Eladhatjuk a birtok egy részét, felelte Elizabeth. Kifizethetjük az adósságokat, és új életet kezdhetünk. Samuel elszomorodott. Nem tehetem, mondta. Ez a birtok a családomé volt, generációk óta. A család fontosabb, mint egy darab föld, válaszolta Elizabeth. És a családodnak most pénzre van szüksége. Samuel hallgatott, miközben Elizabeth a kezébe vette a kezét. Kérlek, Samuel, kérlelte Elizabeth. Tegyük meg. Samuel belenézett Elizabeth szemeibe, és tudta, hogy igaza van. Jó, mondta. Megtesszük. Így aztán Elizabeth és Samuel úgy döntött, hogy eladják a birtok egy részét. Az üzlet nem volt egyszerű, de végül sikerült annyi pénzt szerezniük, hogy kifizessék az adósságokat. Elizabeth és Samuel új életet kezdtek. A birtok egy kisebb részén éltek, de boldogabbak voltak, mint valaha. Samuel elkezdett dolgozni, és keményen dolgozott, hogy megkeresse a kenyerüket. Elizabeth támogatta és segített neki mindenben. Samuel lassan megváltozott. Nem volt többé az a hideg és távolságtartó férfi, aki korábban volt. Kedvesebb lett, szeretetteljesebb és nyitottabb. Elizabeth szerette látni a változást benne. Egy nap Samuel megkérte Elizabethet, hogy menjen vele sétálni. Kimentek a mezőre, és leültek egy fa alá. Elizabeth, mondta Samuel, azt akarom, hogy tudjad, mennyire hálás vagyok neked. Megmentetted az életemet. Én is hálás vagyok neked, felelte Elizabeth. Megmutattad nekem, hogy mi a valódi szeretet. Samuel elmosolyodott és megcsókolta Elizabethet. A csókjuk tele volt szeretettel és hálával. Azt akarom, hogy a feleségem légy, mondta Samuel, amikor elhúzódtak a csóktól. Elizabeth elmosolyodott. Azt hittem, már azok vagyunk, válaszolta. Azt akarom, hogy valóban a feleségem légy, javította Samuel, egy igazi esküvővel. Elizabeth nem tudott válaszolni, csak a karjaiba bújt Samuelnek. Én is szeretném, suttogta Elizabeth. Néhány héttel később Elizabeth és Samuel összeházasodtak. A házasságuk csendes és meghitt volt, csak a legközelebbi barátaik és családtagjaik voltak jelen. Márta és Dávid is eljöttek, így Elizabeth szíve megtelt szeretettel. A nagymamája régi ékszerét viselte, azt, amivel a családja a szabadságát megvette. Most már tényleg szabad volt. Amikor Samuel meglátta, elérzékenyült, és az oltár előtt suttogta, gyönyörű vagy. Abigail adta össze őket. Esküvői fogadalmában Samuel azt mondta, hogy ő mostantól egy új férfi, aki fogadja Elizabethet feleségül, szereti, óvja, ápolja és gondozza. Az esküvő után Elizabeth és Samuel hazamentek az új otthonukba. Leültek a teraszra és a csillagokat nézték. Boldog vagyok, mondta Samuel. Én is, felelte Elizabeth. És tudták, hogy együtt mindent túlélnek, akárhogyan is alakuljon az élet. Elizabeth belépett a Samuel birtokára, bizonytalanul, félve, tele reménnyel. Keze ökölbe szorult, ahogy közeledett a házhoz. A kert most kihaltabbnak, kevésbé hívogatónak tűnt, mint korábban. Az a békés nyugalom, ami rabulejtette, most fenyegető csendé változott. A bejárati ajtó nyitva állt. Elizabeth tétovázott, de belépett. A hall üres és néma volt. A csillár gyéren világította meg a teret. Samuel? Szólalt meg halkan. Hangja elhalt a csendben. Elindult a dolgozószoba felé. Emlékezett arra, hogy Samuel ott szokott lenni, amikor magányosnak érezte magát. Ahogy közeledett, furcsa hangokat hallott, fájdalmas nyögéseket és zokogásokat. A dolgozószoba ajtaja tárva nyitva volt. Elizabeth belépett, és elborzadt. Samuel az íróasztal mögött ült, egy üveg viszkit szorongatva. A szemei vörösek voltak a sírástól, a haja ziláltan állt. Az asztalon egy pisztoly hevert. Elizabeth szívét jeges rémület fogta el. Samuel! Kiáltotta és odarohant hozzá. Mit csinálsz? Samuel felnézett rá, de nem látszott felismerni. A tekintete üveges és távolba révedő volt. El kell menned, mondta halkan. Nem akarlak bántani. Elizabeth megragadta a kezét. Nem fogok elmenni, mondta. Segíteni akarok. Samuel megrázta a fejét. Senki sem segíthet rajtam, mondta.
túl késő. Megpróbálta kivenni a kezét Elizabeth kezéből, de a lány erősen fogta. Nem adom fel, mondta Elizabeth. Szeretlek. Samuel felnevetett, de a nevetése fájdalmas és keserű volt. Szeretsz, mondta. Ne hazudj nekem. Tudom, hogy gyűlölsz. Nem gyűlöllek, mondta Elizabeth. Sajnálom, ami történt. Sajnálom, hogy megbántottalak. Megbántottál, mondta Samuel. Én bántottalak meg téged. Tönkretettem az életedet. Ez nem számít, mondta Elizabeth. Fontos az, ami most van. Fontos, hogy együtt legyünk. Samuel könnyekben tört ki. Nem érdemlem meg a szeretetedet, mondta. Én egy szörnyeteg vagyok. Elizabeth átölelte. Nem vagy szörnyeteg, mondta. Te is csak egy ember vagy, csak elvesztél. Samuel szorosan átölelte Elizabethet és sírni kezdett a vállán. Elizabeth simogatta a hátát és próbálta megnyugtatni. Minden rendben lesz, mondta. Együtt megoldjuk. Samuel elhúzódott tőle és a szemébe nézett. Tényleg azt hiszed? Mondta. Elizabeth bólintott. Tudom, mondta. Hiszek benned. Samuel elmosolyodott, de a mosolya szomorú volt. Nem akarok meghalni, mondta. De nem tudom, hogyan tovább. Nem fogsz meghalni, mondta Elizabeth. Élni fogsz. Együtt érünk. Óvatosan elvette a pisztolyt Samuel kezéből és letette az asztalra. Samuel nem ellenkezett. Mihez fogunk kezdeni? Kérdezte Samuel. Együtt kitaláljuk, válaszolta Elizabeth. Mindent végig gondolunk. De most pihenj. A hónapok teltek, és Samuel Elizabeth mellett fokozatosan visszanyerte erejét. Az adósságok rendezése után a birtok egy kis részén éltek. A fényűzés helyét a csendes, egyszerű élet váltotta fel. Martha és David gyakran meglátogatták őket. A kis házacskájuk hamar megtelt nevetéssel és élettel. Abigail is rendszeresen jött, hogy segítsen a ház körül és támogassa őket. A kert, amit korábban Samuel csak dísznek tartott, Elizabeth kezei alatt újra élett, virágok és zöldségek pompáztak benne. Egy nap Samuel, ahogy a mezőn dolgoztak, megállt és Elizabeth felé fordult. A naplemente festette vörösre az eget, a szél lágyan játszott a hajukkal. Elizabeth észrevette, hogy valami megváltozott Samuel tekintetében, valami, ami már nem a múlt árnya, hanem a jövő ígérete. Elizabeth, mondta Samuel, hangja mély és őszinte volt. Sokáig éltem a múlt árnyékában, a gyász és a fájdalom fogjaként. De te megmutattad nekem a fényt, te hoztad vissza az életet a szívembe. Köszönöm neked. Elizabeth közelebb lépett hozzá és megfogta a kezét. Érezte, hogy Samuel keze remeg. Samuel, mondta, hangja lágy volt. Mindketten elvesztettük a hitünket, de te is segítettél. Visszahoztad a reményt. Együtt meggyógyultunk. Samuel mélyen a szemébe nézett, és Elizabeth látta a szeretetet, a hálát és a megbánást a tekintetében. Akkor, kezdte Samuel, majd hirtelen elhallgatott. Elizabeth összeráncolta a szemöldökét. Azt akarom, hogy a feleségem legyél, mondta Samuel, hangja szilárdabb volt. Igazi feleségem. Egy esküvővel, fogadalmakkal, mindennel, ami ezzel jár. Elizabeth könnyekben tört ki. Nem számított rá, hogy valaha is hallani fogja ezeket a szavakat. Évekig tartó félelem, fájdalom és bizonytalanság után végre elérkezett a boldogság. Igen, mondta, hangja elcsuklott. Igen, Samuel, hozzád megyek. Néhány héttel később, egy szép őszi napon összeházasodtak. Nem volt fényűző esküvő, csak egy csendes, meghitt szertartás a kertben, a legközelebbi barátokkal és családtagokkal körülvéve. Martha és David is ott voltak, és Elizabeth látta a büszkeséget és a szeretetet a szemükben. Abigail vezette a szertartást. Elizabeth a nagymamája régi ékszerét viselte, azt, amivel a családja a szabadságát megvette. A nyaklánc most egy új kezdetet szimbolizált, a múlt lezárását és a jövő reményét. Elizabeth érezte, hogy ez a nap nem csak a házasságuk ünnepe, hanem egy új élet kezdete is. Egy élet, ami tele lesz szeretettel, hűséggel és megbocsátással. Tudta, hogy még sok nehézség vár rájuk, de azt is tudta, hogy együtt mindent képesek lesznek legyőzni.
Samuel szemekkönyvbe lábadt, ahogy az oltárhoz lépett, és Elizabeth felé fordult. Gyönyörű vagy, suttogta a nő felé. Az esküvői fogadalmában Samuel azt mondta, hogy mostantól egy új emberként áll Elizabeth előtt, aki szereti, óvja, ápolja és gondozza őt. Minden nap. Elizabeth is elmondta a fogadalmát, ami arról szólt, hogy soha nem hagyja el Samuelet. A jóban és a rosszban is mellette lesz, és örökké szeretni fogja őt. Az esküvő után, ahogy a nap lenyugodott és a csillagok megjelentek az égen, Elizabeth és Samuel leültek a teraszra. Fogták egymás kezét és csendben nézték a tájat. Boldog vagyok, mondta Samuel halkan. Én is, felelte Elizabeth. Végre. 2 év telt el. A kis ház csendjét gyermekkacaj töltötte meg. Egy bölcső állt Elizabeth és Samuel hálószobájában. A házasságuk gyümölcse. Márta gyakran meglátogatta őket, segített a gyermek körül. David is sokat jött és imádta a kis unokaöccsét. Elizabeth és Samuel boldogok voltak, annak ellenére, hogy az életük nem volt könnyű. A farmon dolgoztak, és keményen megkeresték a kenyerüket, de a szeretet, ami összekötötte őket, mindent elviselhetővé tett. Egy nap Samuel, ahogy a gyereket tartotta a karjában, Elizabeth felé fordult. Szeretlek, mondta. Elizabeth elmosolyodott. Én is szeretlek, felelte. És tudták, hogy együtt mindenre képesek. Akárhogyan is alakuljon az életük. Az éj csendjében a bölcső ringott, a kisbaba nyugodtan szuszogott. A távolban farkasok vonítottak, a birtok apró háza azonban biztonságot és szeretetet sugárzott. Elizabeth és Samuel tudták, hogy életük riharai végre elcsendesedtek. Egy új nap virrat rájuk.